Jsme ve švédském Laplandu na zkušebních tratích společnosti Continental. K dispozici zde máme 7 různých zkušebních tratí s celkovou délkou více než 10 kilometrů. To znamená, že zde disponujeme prakticky všemi povrchy, které se mohou na silnici vyskytnout. Suchý asfalt, mokrý asfalt, různě zledovatělé povrchy, zasněžené povrchy, strmé svahy a tratě pro testování ovladatelnosti. Naši zkušební technici zde najdou optimální podmínky pro testování zimních pneumatik. Momentálně jedeme po zamrzlém jezeře. Nosnost ledu je dostatečná pro několik osobních vozidel, dokonce i pro testovací nákladní vozidlo. Nově vyvinutá zimní pneumatika Continental musí absolvovat zhruba 500 000 testovacích kilometrů a přibližně 20 testovacích disciplín, aby byla připravena pro uvedení na trh. Takto můžeme zajistit, že každá situace, která může na silnici nastat, byla otestována, takže pneumatiky jsou maximálně bezpečné.